Vítám všechny diváky u dalšího dílu našeho fantasy příběhu Guky. Dneska tady máme vlastně teprve druhé pokračování, ale začneme asi takovým rychlým shrnutím, takovou bleskou rekapitulací toho, co se událo v tom úplně prvním díle, který jsme tady měli minule. Náš hrdina Guka, bohužel, co se nestalo, jednou rána se probudil a zjistil, že jeho fotřík je mrtvej. A dokonce ho zabila Gukova sestra Baroda. No, takže to je teda vypečená rodinka, že ano. Nicméně podařilo se nám teda odhalit, že Baroda našeho fotříka Simula, jenomže víme jenom to, že jí k tomu navedl nějaký vysoký chlápek. Ale kdo to byl a kam zmizel a proč to vlastně udělal, to prostě netušíme a nikdo to asi netuší. Nicméně, dostali jsme tip, je to takový dost chatrnej tip, ale možná by to mohlo být. Jde o to, že náš tatík měl nějakého kámoše jménem Digor. Byli podobně stejně vysoký, takže asi pocházeli ze stejného národa. A podle toho, co se nám podařilo zjistit, ten Digor se pravděpodobně stal rádcem krále Herase v Avaralském království, což je tady na severu u moře. No a právě tam teďka vyrážíme, protože ten Digor to je naše jediná spojnice, jediná šance, jak se dostat na klop tomu, co se událo. Snad nám bude schopen poradit, takže vydáme se na cestu. Mimochodem, všimněte si, jak tady ta Janatris je vlastně veliká. Bohužel nám tady ta mapka už neříká, kde jaký národy bydlej, nebo kde jsou nějaký jména řek a tak dále. Takže i kdybychom porovnali tuhle tu mapu s nějakýma zeměpisnýma umístěníma, který jsme získali z té encyklopedické knihy, tak nám stejně to k ničemu nebude, protože konec konců dokážeme určit akorát směr. Co je západ, co je východ, sever, jih a tak dále. Takže jo, dokážeme někam zařadit zhruba národ bolíců, že se budou nacházet zřejmě tady okolo toho Relova. Víme, že Svanové mají království tady v Avaralu, takže budou obývat asi tyhle ty pláně na severu. No ale tím to víceméně končí. Kam bychom měli zařadit Cimiky, Bavendy a další? No nic, vydáme se už konečně na cestu. Nebudeme zbytečně otálet. Říkám si, jak dlouho asi ten Guka vlastně cestuje. Z jednoho konce světa dílu na druhej to může trvat možná i měsíce. A jsme tady. To snad ne. Proboha, proč to staví na tak vysokých skalách? To snad není pravda. Možná už chápu proč. Tak si představte, že jste chlápek a jdete si stěžovat králi. Přijdete sem, najednou uvidíte tu obrovskou horu a řeknete si, a stojí mi to za to, radši půjdu domů nebo do hospody. No a je to. Teď ještě tipnout, co z toho je královský zámek. No, na první pohled bych možná řekl, že tohle. Ale kdo ví, jestli to nebude nějaký chyták. Tady je taky nějaká vysoká budova. Dokonce to vypadá, že je na ještě vyšší skále než ta žlutá. Já bych teda zkusil vyrazit tam. Je to 50 na 50, že se trefíme. Je to dlouhá cesta. A to i přesto, že ten náš Guka jako spěchá. No, výborně, došli jsme až nahoru. Musíme být ufunění, až běda. Každopádně cestu dál nám blokuje tahleta ošklivá mříž. Mříž je zavřená. No jo, to vidím taky, ne? Tady nějaký okýnko, asi tam bude sedět vrátnej. Hej, je tam někdo? Hej, je tam někdo? Jasně. Čeho žádáš, poutníče? Hledám rádce Avaralského krále. Tak to si na špatné adrese. Ten je na hradě. Kdybys náhodou nevěděl, kde to je, tak to je ta velká budova na sousední skále. No a je to. A ještě se nám vysmívá nějaký strejc s červeným frňákem. No tak... To je na to hodit si mašli. A nebo skočit dolů. Vzít to zkratkou. Proč proboha mezi těma skalami nemají aspoň nějaký most? Stačil by aspoň nějaký vysutý mustek. Ale takhle musíme dolů a pak zase nahoru. No to je strašný.
No, konečně. Teda na to, že to je královský zámek, čekal bych tak si taky nějakou bránu. Ale my už jsme na nádvoří a nikdo nás ještě nezastavil. Je to tady celkem takový dost jako pustý. Tak nevím, třeba král není doma. Teda, tady mají ale dveří. Dveře jsou zamčené. A sakra. Zkusím ty naproti. Dveře jsou zamčené. Teda, tak já nevím, má cenu to zkoušet. Pojďme se podívat za roh. No ne, to je nějaká dlouhá chodba. Dveře jsou zamčené. Tak dost, já na to kašlu. Ale tady je vidět moře, no teda. Aspoň ten výhled, ten stojí za to, v takový vejšky, na moře, horizont v dáli, je to tady pěkný. Ale tady se nám ta cesta nějak jaksi větví, tak půjdeme dál rovně. Hele, někam jsme došli, vypadá to jako zbrojnice, docela pěkná, podívejte na to. Ozdobný štíty, halapartny, kopí, meče, wow, tady jsou nějaký svíčky. A ta podlaha, jak se jim tady krásně leskne. Vypadá to, že uklízečka opravdu dělá svoji práci dobře. Svíčka. To se bude hodit, až někdo vypne prout? Běžná svíce ze včelího vosku. Jasně, normální svíčka, co jinýho. Co tahle? Běžná svíce ze včelího vosku. Taky, ale už to říká nějak otráveně. A tohle? Běžná svíce ze včelího vosku. Tak teď už je úplně tuhej. No dobře, už ho nebudu dál škádlit, jo. Ještě si říkám, že by bylo dobré mít s sebou nějaký sirky nebo něco, abychom ty svíčky taky mohli v případě potřeby zapálit. No, tady je nějaký strážný, tak půjdeme se mu představit, že chceme jako mluvit s králem, nebo teda aspoň s rádcem krále. Kam se ženeš, skrčku? Prosím. Ptám se, kam se ženeš? Hledám králova rádce. Ten má tak určitě čas se s tebou bavit. Jsem Guka, syn mudrce Mahary z Relova, a tedy představitel bonýského státu. Právě jsem přicestoval a hledám králova rádce. To by mohl říct každý. Ale já nesmím pouštět dovnitř každého obejdu. Jeho bojovnost král Avaralu se svým rádcem právě projednává plány na novou válku a nepřejí si být rušeni. Teda, co si to dovoluješ, ty zavšivenče? Myslíš, že když ti někdo na hlavu nastřelí přilbu, že jsi hnedka ten důležitý, nebo co? Náhodou náš Guka nemá špatný postavení. Být synem mudrce, to není špatný. A jestliže tyhle ty dvě jaksi království, Svanové a Bonici, jestli jsou mezi sebou nějakým, řekněme, přátelským nebo aspoň mírovým vztahu, tak snad audience u krále, na to snad máme právo, ne? Možná bychom se mu měli něčím prokázat. Hele, mám tady obrázek našeho fotra, nechceš? Ne, to asi ne. Nebo že bychom ho zapíchli? To radši nebudu zkoušet. Kdo ví, jestli náš Guka taky dobrý v boji? Docela o tom pochybuju. Nebo bychom ho mohli zkusit podplatit? Máme tady spoustu zlatých přívěšků, ale to asi taky ne. Ale máme tady to lejstro. To by mělo na prokázání naší totožnosti bohatě stačit. Tady jsou pověřovací listiny mého otce. Pokud si je přečtete, zjistíte, že se vztahují i na mě jako jeho dědice. Takže mě laskavě pusťte dál. No dobře. Můžeš jít dál. Vaše bojovnosti, dovolte, abych se představil. Jsem Guka, syn a jediný dědic mudrce Mahary, člena bonýské rady starších. Co nám přináší posel z daleké říše bonýské?
Jaké novinky příjemné našemu sluchu se dozvíme? Přináším pozdravy od patriarchy Lekana, mého představeného. Bude se vždy modlit za vaše válečné výpravy proti hnusným cimikům, kteří tak strpčují život všem civilizovaným národům. A doufám, že ho Bůh Glux vyslyší. To určitě, protože není zapálenějšího vyznavače mořského boha Gluxe, než je patriarcha Lekan. Není dne, aby v chrámu blednoucího úsvitu neskládal hold našemu bohu. Však my se také účastníme pobožností v klášteře Orinském. A v Brzku přineseme našemu bohu Gluxovi tu nejvyšší oběť, kterou král přinést může. Obětujeme mu svoji dceru Lidru. Předpokládám, že se této pobožnosti také zúčastníš. To snad od nás dobrotivý bůh Glux nevyžaduje. Samozřejmě, že se rád zúčastním. Je mi velikou ctí. Odplouváme zítra za úsvit. Vaše bojovnosti, měl bych ještě jednu poníženou prosbu. Ano. Pokud by vaše bojovnost nic nenamítala, potřeboval bych promluvit s vaším rádcem. Skutečně? Tady můj rádce a nejlepší přítel Penza ti jistě rád poskytne několik chvil svého drahocenného času. Penza? Já jsem ale chtěl mluvit s vaším rádcem Digorem. S tím zrádcem, kterého sám Glux nedávno potrestal. Jeho zrádnou činnost proti mé vládě bych neprohlédl, kdyby nebylo Penzi a našeho milovaného boha Gluxe, který zrádnému Digorovi podstatně zkrátil čas jeho žití. Je mrtvý? O, nikoliv. Když jsem s ním cestoval Amaratskou pouští, kde jsme společně prováděli inspekci našich jednotek, snesl se náhle na Digora z čistého nebe sám veliký Glux a vyslal na něj blesky své zloby. Co se stalo? Ve svém strašlivém hněvu nad jeho zpupnými hříchy ho potrestal hůře než smrtí. Proměnil ho v senilního, blekotajícího starce, kterého musí krmit lžičkou. A kde je teď? Chtěli jsme ho zanechat na smetišti, ale na přímluvu princezny Lidry jsme ho ponechali pod silnou stráží v jeho bytě. Mohu ho vidět? Nemyslím, že by to bylo vhodné. Pokud se chceš zúčastnit obětní slavnosti, neměl by ses znečišťovat přítomností takového hříšníka. Ale já... Propouštíme tě v milosti, poutníku. Odebeř se nyní do kláštera Orinského a očisti svoji duši před nadcházející slavností. Jíha, teda my jsme v té chytrý knižce, v té encyklopedii, četli, že Svanové jsou fanatický uctívači boha Gluxe, ale že jsou až tak pošahaný, aby král obětoval vlastní dceru, to jsem teda nečekal. No a s tím Digorem to je teda pořádná podpásovka. Já nevím, co si mám teďka o tom myslet. Vypadá to, že si s ním už nepromluvíme. No rozhodně ne teď. Vypadá to, že král a ten rádce, novej Penza, nebo jak se jmenuje, že ho teda považujou za zrádce společně s tím Gluxem, bohem, takže nám ani nedovolej si s ním promluvit, protože by to brali za naše znečištění. Raději teď nebudu jeho bojovnost rušit. Jo, radši ne. No nic, zajdeme teda asi do toho kláštera a popřemýšlíme, co dál. Taky bychom se možná mohli podívat, kam vede tahle ta chodba. Je tady hromada dalších dveří, ale tak nějak tuším. Dveře jsou zamčené. Jo, přesně tohle. Teda, ten palác je velký. To teda jako v každém případě. A těch dveří tady, no to je hrůza. Hele, tady už to končí. Tady končí koberec. Poslední dveře jsou tyhle. A pak taky ty naproti. Dveře jsou zamčené. No tak nic, nemá to cenu zkoušet. Vrátíme se zpátky a... A vypravíme se teda zase do kláštera, no. Dlouho jsme tam nebyli, že jo? Teda jako já osobně, v reálu, nahoru, do kláštera, pak dolů, pak zase nahoru do zámku, pak zase dolů a zase nahoru do kláštera, no z toho bych se zbláznil.
konečně už jsme venku na nádvoří. No, tak aspoň jedna věc je fajn, jo. V takový věžky musí být parádní výhled prostě na moře. Jo, je to tady pěkný. Támhle dole nějaký pidí přístav, ale ty vlny, slunce, odrazy, no prostě super. Jasně, ta grafika není úplně úžasná, jo, a musíte se do toho vžít, ale když to zvládnete, tak prostě krása. A navíc i ta ručně kreslená grafika má něco do sebe, jo, má to tu svůj styl. Tak, už jsme zase tady. Hej, je tam někdo? Co tě k nám přivádí, poutníče? Král Avaralu mě sem posílá, abych v klidu rozjímal nad vůlí boha Gluxe a studoval jeho učení. To je chválihodné rozhodnutí. Naše zařízení je připraveno splnit v tomto směru všechna tvoje přání. Mohu tedy dovnitř? Jistě. Ale je zvykem, že poutníci přinášejí na počest boha Gluxe nějaký malý dárek. Prosím, jaký dárek máte na mysli? Skutečně zbožný poutník by se tak hloupě neptal. Zpytuj své hříšné svědomí. Až na to přijdeš, přijď. Dárek pro boha Gluxe? No já nevím, co by se mu tak asi mohlo líbit. Je to mořský bůh. Zaútočil na Dikora z vrchu a udělal z něj starce. Ale to je tak všechno, co o něm víme. Tak já nevím, co by se mu mohlo líbit. Máme tady knížky o říčním právu. Možná by bůh Glux takhle před spaním, když nemá jako co dělat, by si rád pročet něco o tom, jak to funguje na řekách, jo, na vodních tocích. Třeba nemá moc možností se tam podívat, tak já bych to třeba tady tomu nabídnu. Otevřete, prosím. Ano? Mám zde dar pro boha Gluxe. Ano, to je skutečně zajímavý dar. Čeho? Mohu teď dovnitř? Rád bych tě pustil, ale nemohu. Proč? Tvůj dar je sice hezký. Ale nejsem si jist, zda taková drobnost je hodna pozornosti našeho boha. Bože, náhodou to byl pěkný dárek. Kdo má rád knížky o ničem, no tak, no dobře, no. Tak já nevím, co by se bohu Gluxovi mohlo líbit. Nějaký šperky? Máme tady tenhle ten hnusný přívěšek. Nejradši bych se ho zbavil, tak já mu ho dám. Otevřete, prosím. Ano? Mám zde dar pro boha Gluxe. Ano, to je skutečně zajímavý dar. Že jo, jasně, mohu že. Teď dovnitř? Rád bych tě pustil, ale nemohu. Cože? Proč? Tvůj dar je sice hezký, ale nejsem si jist, zda taková drobnost je hodna pozornosti našeho boha. Tak já nevím, tak možná by nám ty věci taky mohl vrátit. Oni jako nejsou zrovna levný, že jo? Třeba ten zlatý přívěšek, to asi muselo stát spoustu peněz. To takhle je to jednoduchý, vybírat věci od poutníků a prostě nepustit je dál. Tak ještě tady máme uhlák, ale prázdnej. To si ten bůh Glux nebude moc ani přitopit. Máme tady chleba, nechce chleba? Počkat, už vím. Možná by si mohl bůh Glux nad postel pověsit obrázek našeho holohlavého fotra. Otevřete, prosím. Ano? Mám zde dar pro boha Gluxe. Ano, to je skutečně zajímavý dar. Mohu teď dovnitř? Rád bych tě pustil, ale nemohu. Proč? Tvůj dar je sice hezký. Ale nejsem si jist, zda taková drobnost je hodna pozornosti našeho boha. To mě normálně uráží. Ach jo, on nám krade věci. Co mi s tím teďka? Počkat. Možná, když je bůh Glux, ten mořský bůh, že mu je tak jako chladno, to víte, moře.
kdo ví, jaká je tam teplota. Možná bych si rád přihmul občas, takhle po večerech. Sice se mi jako nechce se toho vzdávat, jo, je to kvalitní viska, ale co se dá dělat? Otevřete, prosím. Ano? Mám zde dar pro boha Gluxe. Ano, to je ten pravý dar, který potěší mého boha. Vždyť co může být větším darem bohu než to, co právě nutně potřebuje jeho věrný služebník. Pojď dál. No, tady asi panujou poměry. Takže on mu to prostě všechno vychlastá. Podplácíme mnichy tím, že jim dáváme zadarmo chlast. Jsou tady troje dveře. Tak já nevím, tak já to vezmu z kraje. Dejš to, pán Bů, jak se vede, mníchu? Neruším? Mohl bych se prosím na něco zeptat. Přicházím z daleké země Bonýské a hledám informace o bohu Gluxovi. Nejvíce toho prý víte tady, v klášteře Orinském. Kam se mám obrátit? Nejvíce informací lze přirozeně najít v knihovně. Tu najdeš na konci chodby, ze které jsi sem přišel. Aha, díky. Mimochodem, dobrá hlava, co to je? Jo, počkat. Není to hlava boha Gluxe? No, radši si to nebudu moc prohlížet. Kdo ví, jak je ten bůh vlastně mocnej? Takže jak to říká, na konci chodby, jo? No, tak je možný, že kecal, já se podívám ještě do těla těch dveří. Tady to je nějaký chlívek, ne? Podívejte, jak je vypasený. Ale zařízení to tady má teda suprově. Zlatý nádobí, spousta knížek, police, mapy. To o tom si může ten vedle nechat jenom zdát, ten tam nemá nic, kromě té sošky a hlavy Gluxe. A ještě je tady rozvalený, jak kdyby mu tady patřil celý klášter. Mohl bych se prosím na něco zeptat. Přicházím z daleké země Bonýské a hledám informace o bohu Gluxovi. Nejvíce toho prý víte tady, v klášteře Orinském. Kam se mám obrátit? Nejvíce informací lze přirozeně najít v knihovně. Tu najdeš na konci chodby, ze které jsi sem přišel. Jo, taky jo. No, dobře. Mimochodem, co to je tady za nápis? K... K... Nebo to je H? Asi K... A... T... Jsou nějaký divný písmenka. Ale možná, že důležitý. Možná, že by nebylo špatný si je zapamatovat. Tak, taky na konci chodby, ale zkusíme ještě ty dveře tady vedle. Nakonec, nejsou to právě vony? Asi ne. Zdař Bůh, kámo, tak co, neruším? Mohl bych se prosím na něco zeptat. Přicházím z daleké země Bonýské a hledám informace o bohu Gluxovi. Nejvíce toho prý víte tady, v klášteře Orinském. Kam se mám obrátit? Nejvíce informací lze přirozeně najít v knihovně. Tu najdeš na konci chodby, ze které jsi sem přišel. Tak už mi to poradili tři lidi. Tři už je dost, tak já to budu brát jako věrohodnou informaci a budu se podle toho řídit. Takže na konci chodby, ze které jsem přišel. To jako tudy? Ale tady je nějaká velká mříž a je tam vidět moře. Mříž je zavřená. No jo. Ale tady to vypadá jako nějaký tlačítka a docela se podobá těm písmenkům, který jsme viděli v té celé uprostřed. Ale je možný to otáčet. Ještě tak, kdybych si pamatoval tu kombinaci. To první vypadalo jako písmenko K, asi nějak takhle. Pak tam bylo písmenko, které vypadalo jako A. Ale teď nevím, jestli vypadalo takhle. Ne, takhle myslím. Pak tam bylo nějaký jiný A, možná právě tohle. A pak tam bylo ještě nějaký, třeba tohle. A pak tam bylo něco, co vypadalo jako písmenko T. Wow! Pěkně. Tady je to hezký.
Podívejte na tu vyhlídku na moře. A tady hlava boha Glukse. No... tak snad radši nebudeme rušit. To skoro vypadá jako nějaká svatyně totiž. A tady možná nemáme tak úplně co pohledávat. Bez tak tady nic není. Půjdem dál. Tak dveře na konci chodby to budou tyhle. Ten má ránu. Mimochodem dost slušná knihovnička. Tady musí být stovky knížek. Dozvěděl jsem se, že vaše knihovna je nejobsažnější na celém světě, co se týče knih o našem milovaném bohu Gluksovi. Samozřejmě, že ano. Jsou tu spisy všech našich svatých. Kdybych to vzal od kraje, tak svatého Alferose, Ametiga, Anoráda, Apida, Asanera. To by snad stačilo. Máme tu celkem 6800 svazků a všechny jsou o bohu Gluksovi. Ve které knize jsou o něm nejpodrobnější informace? To nevím, ale máme tu několik mnichů, kteří přečetli téměř všechny naše knihy, takže by vám ve výběru mohli pomoci. Jsou to bratři Raši, Bodelian a Demotev, kteří žijí v celách na začátku chodby. Děkuji. Skoro 7000 knih a všechny na jedno téma. Ty svanové jsou blázni. No jo. Tak jo, tak zkusíme se těch týpků tam poptat po nějaký hodně dobrý knížce. Když už se máme zúčastnit slavnosti obětování princezny bohu Gluksovi, tak ať taky o tom něco víme, ne? Začneme hezky z kraje. Čau kámo, už jsem tady zas. Omlouvám se za to, že vás ruším, ale bratr knihovník mi sdělil, že vy jste jeden z mála těch, kteří přečetli celou knihovnu. To je pravda. A co by spoutníku potřeboval? Potřebuji se toho co nejvíc dozvědět o bohu Gluksovi. Která kniha by mi přinesla nejvíc pravdivých informací? Těch je mnoho, nevím, co bych ti mohl poradit. Tak děkuji. A za co? Já bych mu teda nepoděkoval. No ne, vždyť nám nic neporadil. Zkusíme toho tlustýho. Teď se teda vypadá, že vůbec neví, kde je. Ten tam snad chrápe, nebo co? Omlouvám se za to, že vás ruším, ale bratr knihovník mi sdělil, že vy jste jeden z mála těch, kteří přečetli celou knihovnu. To je pravda. A co by spoutníku potřeboval? Potřebuji se toho co nejvíc dozvědět o bohu Gluksovi. Která kniha by mi přinesla nejvíc pravdivých informací? Já nevím, co všechno se o něm potřebuješ dozvědět. Potřebuji co nejdůkladněji zpracovanou knihu o životě boha Gluxe. Docela dobrá by byla taková ta kniha, co má na obalu stříbrný ovál. Na její jméno si ale nevzpomínám. Snad ti poradí víc některý z mých bratří. Snad nejspíš bratr Demotev nebo Bodelia. Oba ji četli. Tak děkuji. Stříbrný ovál, jo? No, zkusím ještě toho posledního. Ten to tady taky nemá zrovna moc dobře zařízený. Aspoň tady má okno, jo? To je fajn. Ale ještě zamřížovaný, aby náhodou neutek. Posílá mě za vámi bratr Raši. O co jde? Potřebuji co nejdůkladněji zpracovanou knihu o životě boha Gluxe. Těch je mnoho. Nevím, co bych ti mohl poradit. Bratr Raši říká, že by mi doporučoval takovou, která má na obalu stříbrný ovál. Myslím, že vím, která to je. Ale na její jméno si teď nevzpomenu. Tak děkuji. No to jo, děkuju pěkně. Tak já nevím, tak zkusíme zase prvního. Vlastně jediný, co o té knížce víme, že má na sobě ovál. Stříbrnej. To nic moc.
Posílá mě za vámi bratr Raši. O co jde? Potřebuji co nejdůkladněji zpracovanou knihu o životě boha Glukse. Těch je mnoho, nevím, co bych ti mohl poradit. Bratr Raši říká, že by mi doporučoval takovou, která má na obalu stříbrný ovál. Aha, to je taková ta, co je na titulní straně bůh Gluks zelený a fialový. Ale na její jméno si nemohu vzpomenout. Možná, že si na ní vzpomene některý z mých bratří Raši nebo Bodelia. Tak děkuji. Jo, bůh Gluks zelený a fialový. Jasně. Posílají mě za vámi vaši bratři. Co má být? Hledám knihu, která má na obalu stříbrný ovál a na které je bůh Gluks v zelené a fialové barvě. Myslím, že vím, která to je, ale na její jméno si teď nevzpomínám. Tak děkuji. Ale no tak. Teda já nechápu, jak je možný, že tenhle ten vypasený to tady má tak hezký, zatímco ty ostatní jsou rádi, že tam mají aspoň okno. Ten nalevo tam nemá dokonce ani židli. Posílají mě za vámi vaši bratři. Co má být? Hledám knihu, která má na obalu stříbrný ovál a na které je bůh Gluks v zelené a fialové barvě. To zřejmě myslíš tu knihu, co má název Zlatým písmem. Nemohu si vzpomenout na název, ale mý bratři by o ní měli něco vědět. Tak děkuji. Ale no tak, takhle než se někam dostaneme, tak já nevím, tak ten klášter snad stínu zavřít nebo co? Zlatý písmo, název, ještě kdyby se někdo vzpomenul na ten název. Posílají mě za vámi vaši bratři. O co jde? Hledám knihu, která má na obalu stříbrný ovál, zlatý název a na které je bůh Gluks v zelené a fialové barvě. Na název si teď nevzpomenu, ale je to určitě ta, co je psaná hnědým inkoustem. Tak děkuji. Hnědým inkoustem. Koukám, my o té knížce za chvilku budeme vidět úplně všechno, jenom nebudeme vidět, jak se jmenuje. Posílají mě za vámi vaši bratři. Co má být? Hledám knihu, která má na obalu stříbrný ovál, zlatý název, je psána hnědým inkoustem a je na ní bůh Gluks v zelené a fialové barvě. To asi bratři myslí tu knihu, co je psaná na světle zeleném pergamenu. Tak děkuji. Světle zelený pergamen, já už si to ani nepamatuju všechno. Stříbrný ovál, fialovo zelený Gluks, zlatý název, hnědej inkoust, zelený pergamen nebo tak nějak. Posílají mě za vámi vaši bratři. Co má být? Hledám knihu ze světle zeleného pergamenu, která má na obalu stříbrný ovál, zlatý název, je psána hnědým inkoustem a je na ní bůh Gluks v zelené a fialové barvě. Aha, tak to měli říct dřív. Tu knihu napsal svatý Rasimen a jmenuje se bůh Gluks v ověřených faktech. Mnohokrát vám děkuji. No to jo, už mě z toho běhání bolí nohy. Takže bůh Gluks v ověřených faktech. Náboženská kniha? No, no, uvidíme. Tak strejdo, jdeme si pro tu knížku. Jsem vám, bratře, opravdu vděčný, že jste mě poslal za vašimi učenými bratry. Poradili mi knihu svatého Rasimena Bůh Gluks v ověřených faktech. To vám poradili opravdu dobře, protože tahle kniha je opravdu dobře napsaná, i když v posledních letech se k ní naši bratři obracejí velmi zřídka. Raději si berou jiné. Děkuji, ale tato by mi stačila. Kdybych náhodou potřeboval další informace, určitě za vámi přijdu pro radu. Tak jo, dáme se teda do čtení, je to pořádná bichle. Skoro vlastně, no vlastně úplně stejně tlustá, jako ta naše encyklopedie. Plaval za námi a my jsme k němu modlitby vysílali. Gluks nám ve své neskonalé milosti odpověděl.
Buďtež mi i nadále věrni, mý kněží, já vás ochráním před zlem tohoto světa. I bratr Kratos omdlel štěstím a již nikdy se nám ho nepodařilo přivést k vědomí. I předvedl se nám bůh Glux v celé své kráse. Jeho jasná zeleň nádherně kontrastovala se sytou modří oceánu. Máchaje mohutným ocasem vynořil se skoro celý z vody, která z něj stékala bliskotavými proudy. Vzlétni k výšinám nebeské klenby, tak, jak vzlétají k tobě naše modlitby. I on nám odpověděl. Toť nemohu, neb voda je můj živel. Na souš přicházím též, ale vzduch není mým oblíbeným prostředím. I my jsme sepjali ruce své a zvolali jsme nadšeně. Vždyť ty jsi náš mořský bůh, o Gluxi. I plavil se náš vor dál po mořské dálavě a Glux zmizel směrem východním, kterým jsme se dali i my a veslovali pilně za naším milovaným bohem. A po dvou dnech jsme uzřeli břeh tak, jak nám ve své neskonalé milosti náš pán bůh Glux naznačit ráčil. Tady ale něco nehraje. Neříkal snad král, že Glux na Digora zaútočil ze vzduchu? Asi bych tam měl ještě zajít. Jo, je to nějaký divný, nějak se nám to zamotává, zašmodrchává. Jestliže je bůh Glux mořský bůh, tak jasně. Chápu, že ve vodě se mu daří dobře. To je logický. Ale je celkem pochopitelný, že v některém prostředí třeba tak jaksi akční nebude. A jestliže je to dokonce tak vážný, že není schopen létat, tak v tom případě jak je možný, že na Digora zaútočil, nebo co na něj vlastně zaútočilo? Vydáme se teda zpátky do královského zámku. No, sláva. To byla cesta zdlouhavá. Doufám, že tentokrát nás už ten strážněj pustí bez nějakého vyptávání se. Vaše bojovnosti, dovoluji si vás ještě jednou obtěžovat svojí nicotnou přítomností. Předpokládal jsem, že se s námi setkáš až při obětní slavnosti. V klášteře Orinském jsem narazil při studiu... Ale my jsme tě tam poslali rozjímat a ne studovat. No fuj! Přesto jsem tak učinil, vaše bojovnosti, i když se za to hluboce omlouvám. A přišel jsem tam na věc, kterou bych si rád vyjasnil. Dozvěděl jsem se z knihy svatého Rasimena Bůh Glux v ověřených faktech, že náš milovaný bůh Glux nelétá. Dokonce se tam tvrdí, že Glux nemá vzduch rád. Není mi tedy jasné, jak mohl ze vzduchu napadnout vašeho rádce. To je kacířství, vaše bojovnosti. To je kacířství nejhrubšího zrna. Vždyť on popírá činy našeho boha. Na vlastní oči jsem viděl našeho všemocného boha, kterak se ve svém strašlivém hněvu snáší z oblohy. Tvá slova, drahý Penzo, jsou pro mě nezvratným důkazem. Je to ale napsáno v knize svatého Rasimena, který... Navrhuji, abyste ho připojil jako sluhu k vaší dceři Lidře. Bůh Glux sám ať rozhodne, co se má stát s takovým kacířem. Ale já... Staniš se tak, jak pravil můj moudrý první rádce. Stráže, chopte se ho a odveďte ho na loď. Jak vidno, slavnost obětování již nemůžeme dále odkládat.
kacířství a zrada se množí. Vyplujeme ihned. Až jsme v pytli, přátelé. Právě jsme spáchali sebevraždu. Vaše jasnosti, chtěl bych... Neříkej mi vaše jasnosti. Stejně oba asi zítra zemřeme. Asi. Oba budeme vysazeni na malém volu, na širé moře, bez jídla a bez pití. Pokud tomu prý Bůh Glux bude nakloněn, dostaneme se možná k jeho ostrovu. K jeho ostrovu? Ano, tak praví pověst. Není ale nikdo, kdo by to mohl potvrdit. Žádná z obětí se, pokud vím, nevrátila. Gluxovi kněží tvrdí, že dopluli ke Gluxovi a tam žijí v přepichu jako jeho služebníci. Ale nevím, jestli se tomu dá věřit. Spíš bych řekla, že jejich kosti dávno ohlodaly ryby. Pravda ale je, že někdy je při obětní slavnosti v dáli vidět jakási pevnina nebo ostrov. Nikdo ze svanských námořníků se však neodvažuje plout tak daleko na sever. Glux by prý takovou opovážlivost potrestal. A myslíš, že Bůh Glux takové oběti vyžaduje? Jak to mám vědět? Pravda je, že lidské oběti se Gluxovi občas přinášely, ale většinou z řad otroků. V poslední době se ale v Avaralu začaly dít divné věci, jako ta smutná událost s Digorem, a kněží začali tvrdit, že to nás Glux trestá za naše hříchy. Pak už jim nebyla žádná oběť dost dobrá. Ty se seznala s Digorem? Ano, byl to asi ten nejmoudřejší člověk v Avaralu. Jeho rady nám přinesly klid a blahobyt. Dokud se neobjevil ten křivák Penza a nezačal se lichotkami vemlouvat do přízně mého otce. Ty také nemáš ráda Penzu? To tedy nemám. Představ si, že ten slizký chlap se mě opovážil požádat o ruku. Když jsem se mu vysmála, zmizel na celou noc v orinském klášteře. Na druhý den Gluxův velekněz ohlásil, že hříchy Avaralu jsou tak veliké, že je může odčinit pouze oběť královy dcery. A tak jsem tady. Ale mizera. Nejhorší je, že teď, když mudrce Digora potkala ta nehoda, král věří už jenom Penzovi a v Avaralu jde všechno od 10 k 5. Skoro bych řekla, že Penza má s tou nehodou něco společného. Nevěřím, že by Glux mohl trestat takového moudrého a poctivého člověka. Já si myslím, že to nebyl Glux. Proto jsem vlastně tady. V klášteře jsem přišel na to, že Glux neumí létat. A Penza tvrdil, že Glux se na Digora snesl ze vzduchu. Opravdu? Šel jsem na to upozornit krále, ale Penza ho přesvědčil, že jsem kacíř a že mě tedy musí obětovat. Penza asi chystá nějakou zradu. S veleknězem jsou jedna ruka a přemlouvají krále k nové válce proti Cimikům. Cimikové jsou teď ale prý nejsilnější za posledních 100 let. Ta válka nemůže mít vítěze. Třeba bude vítězem někdo třetí. To je možné. Penza je nevlastním synem barona ze Zveralu a dlouhá léta pobýval v cizině. Komorná mi říkala, že když se vracel, někteří lidé ho na hranicích viděli ve společnosti podivných, vysokých, bledých jezdců, kteří pak odjeli směrem na východ k zakázaným horám. Tam prý sídlí Marindanimové, démoni v lidské podobě. Kdo ví? Nakonec, nám už to asi může být jedno. Zítra budeme na chatrném voru uprostřed širého moře a pozítří nás ohlodají ryby. Třeba mají Gluxovi kněží pravdu a dostaneme se na Gluxův ostrov. Nebo bychom se mohli pokusit uniknout z kajuty a schovat se v podpalubě. To těžko. S tím mají kněží bohaté zkušenosti. Tahle kajuta je proti úniku dobře zajištěna. Pokud by ti to nevadilo, zkusil bych se tady přesto porozhlédnout. Jak chceš, ale podle mě je to ztráta času. Až tě to přestane bavit, řekni. No, zatím mě to baví. Ono totiž moc jiných věcí nám jaksi nezbývá. Tady je nějaká deka. Je to smutný, že tu máme jenom jednu postel, když jak to tak vypadá, tak jsme se tady s princeznou docela seznámili a možná by nám i ta postel jaksi stačila, jo? No,
ale ta deka se možná... Mám rád čisté ložní prádlo, což se ovšem o téhle dece říct nedá. Přesto ta deka se může hodit, doufám. Značně schátralá deka. Tady je taky nějaký provaz, ten se bude určitě hodit. Kdybychom totiž fundali tamhle tu lampu, vidím tam hák, mohli bychom si hodit smyčku a skončit to hned. No, ale dobrá, nebudeme tak zarytí pesimisti. Kdo ví, třeba se nám opravdu podaří doplout až na nějaký ten Gluxův ostrov. Jo, anebo taky ne. Běžné námořní lano. Nicméně ta lampa by se mohla hodit. Je to moc vysoko. Krup signál. Je to vysoko. Možná bychom tam dosáhli pomocí něčeho dlouhého. Ale máme tady přece pořád ten hák na nabíračce. Jo. Obyčejná olejová lampa. No a co ty dveře? Dveře nejdou otevřít, asi je zamčeno. Jsem tak nějak čekal, no. Asi se nám je nepodaří vypáčit, co? No, ani náhodou ne. Zdá se, že je to marný. Leda bychom se protáhli tímhletím okýnkem a skočili rovnou do vody. Ale to asi nebude to správné řešení. Měla si pravdu, odtud se nedostaneme. Nezbývá než doufat, že kněží nelžou a že je možné dostat se na Gluxův ostrov. Uvidíme. V každém případě, pokud zítra budeme spolu na Širénu moři, měli bychom se trochu seznámit. Tak jsme v tom. Ještě, že nám nechali naše věci. Támhle v dálce je skutečně něco vidět. Je mi jedno, jestli tam je Glux nebo ne, ale v každém případě by bylo dobré se tam nějak dostat. To je nejméně 50 mil. A proud je to sice slabý, ale rozhodně ne tím směrem. Uvidíme, co se dá dělat. Tohle, že je 50 mil? No, ta perspektiva je trošku... No dobrá, no, dejme tomu, že je to prostě fakt daleko. Otázkou je... jak se tam dostat? Potřebovali bychom něco jako pádlo, abychom tam mohli veslovat. Na to můžeme ale zapomenout. Takže bychom potřebovali něco jako plachtu a doufat, že vítr začne foukat tím správným směrem. Na to, v jakých jsme problémech, to Lydra snáší obdivuhodně. Zdá se, že princezna Lydra je tak nějak smířená s tím, že je po všem. A že v Avaralu to teďka definitivně přebírá rádce Penza. Protože... král Heras má evidentně v hlavě piliny. A to bych mohl být ještě sprostější. Ale to radši nebudu. Zkrátka, obětovat vlastní dceru... To je strašný, to je příšerný. Jak může někdo něco takového udělat? Tamhle nějaká větev. Vysí si tam tak nějak volně. Možná, kdybychom ji dokázali přitáhnout blíž. Jenomže, na to bychom potřebovali něco dlouhého, jako je třeba to lano, ale taky něco, čím bychom mohli tu větev zachytit. Myslím, že nastal čas rozloučit se tady s naším udělátkem. A mám zase hák a naběračku. Přivážeme ten hák na to lano. Na laně je přivázaný hák. A zkusíme ho hodit na tu větev. No, tak teď už nám chybí jenom natáhnout plachtu. Jediné, co máme a co by mohlo posloužit jako plachta, je ta špinavá deka. Snad to jako plachta bude stačit.